Další. Je to naše členství v NATO. Evidentně nám členství v NATO nic nepřineslo. Za celou dobu. Akorát výdaje, účast na cizích válkách, které nám nic nepřinesly, a výsledný efekt jsou vyházené peníze a horší bezpečnost, než jsme měli, když jsme do NATO vstupovali. Další Evropská unie. Vysává z nás ročně kolem bilionu korun. K čemu jsme v takovémto spolku, kde sloužíme jako nějaký africký stát, jako nejšpinavější kolonie, kterou vysávají? Jedním z řešení je samozřejmě neutralita ozbrojená, to znamená odejít z NATO a dát dohromady blok neutrálních zemí, které se budou především sami vyzbrojovat, nebudou sloužit jako kasička pro americké výrobce zbraní, nebudou se tady rozhazovat peníze pro cizí zbrojáře. Máme ještě zbytky vlastních a ty je třeba podporovat. Já bych jenom připomněl, že se nám tady objevilo něco, co nebezpečně připomíná začátek pokusu o nepřátelské převzetí. Vzpomněl bych na aerovodochody, když se ho zmocnili Američani, jak to dopadlo. Katastrofa. Boeing, myslím to. Samozřejmě. Vzpomenu na Tatru, které se zmocnila téměř garážová firma, a kdyby se nevytvořilo CSG, Američani nevypadli, tak už Tatra vůbec neexistovala. A nedávno se objevily útoky na Čechoslova Group cestou generála Šedivého, který byl obviněn z lobismu, který mimochodem není nějak trestný. A já se obávám, aby se nejednalo o pokus o nepřátelské převzetí Čechoslova Group, což je naše největší a nejúspěšnější zbrojovka, a těch si takových firm si musíme vážit a musíme si je opravdu chránit a držet a nedovolit, aby se na ně útočilo nějakým způsobem, a nakonec to dopadlo jako s připravovaným rozprodejem ČEZu, globálním lichvářům, jejich firmě BlackRock a podobně. Je skutečně víc než na čase právě ta antisystémová změna, kdy skončí rozprodej našeho státu cizákům a tato země bude sloužit jejím obyvatelům. A pokud politici, kteří sedí dneska v parlamentu, v senátu a ve sněmovně a na Pražském hradě a v různých straničkách mimo sněmovnu a senát, neumí nic jiného, než poslouvat cizáků, tak je třeba tyto lidi nahradit. Ale nahradit je opravdovými vlastenci a ne komedianty, kteří si na vlastence a národovce hrají. Je naprosto směšné, jestliže Ukrajince Babiše se nám snaží někdo vnutit jako vlastence.